Chci si užít Špindl v létě opravdu naplno? Mrkni se na naši Volcan Aqua sezónku, která nabízí mnoho výhod. 2krát denně jízda lanovkou nahoru i dolů, ve Svaťáku i na Medvedíně. Zdarma vstupy do našeho trampolínového parku, dětské hřiště, jednou měsíčně zapůjčení terénní koloběžky, výhodné akce v našem gastru a zvýšený GoPass cashback na váš účet, a to po celý léto. A letošní novinkou je 3krát volný vstup do našeho akvaparku, kam se jdem právě teď podívat. Aquapark Resort Špindl. Po rozsáhlé rekonstrukci a nově v moderním designu. Pojďme se podívat, co vše Aquapark nabízí. Houpací záliv, rekreační bazén, dětský bazén se skluzavkou, divokou řeku, 3 tobogány, včetně toho člunového, výhřivky, perličková lehátka, masážní trysky a mnoho dalšího. Tak neváhejte, pořiďte si Volcan Aqua sezónku na gopass.travel a využijte všech jejich výhod.